Příjem a výdej energie. Potrava je zdrojem živin, které náš organismus dokáže zpracovat a přeměnit na energii nutnou pro jeho činnost. Energii dodávají tělu zejména tuky a sacharidy. Bílkoviny jsou na tvorbu energie využity jen výjimečně. Energii vyjadřujeme v kilojoulech nebo v kilokaloriích. Nejvíce energie získáme z jednoho gramu tuku, a to asi 38 kilojoulů. Z jednoho gramu bílkovin nebo sacharidů jen 17 kilojoulů. Sacharidy jsou rychlým zdrojem energie pro lidské tělo. Máme je uloženy v játrech a ve svalech jako glykogen. Přebytek sacharidů se v těle přeměňuje na tuk, který je ukládán do tukových zásob. U mužů nejčastěji do oblasti břicha a hrudi, u žen na stehna a hýždě. Bílkoviny slouží zejména jako stavební materiál pro stavbu a obnovu tkání. Jako zdroj energie jsou využity jen výjimečně, například při hladovění. Naše tělo vydává nejvíce energie na zajištění základních tělesných funkcí, dále na fyzickou aktivitu a na zpracování potravy. Energie, kterou vydáváme na základní tělesné pochody, se nazývá bazální metabolismus. Jeho rychlost závisí na mnoha faktorech, například na věku, pohlaví, výšce a hmotnosti, tělesném složení a jiných. Během dětství a dospívání je rychlost bazálního metabolismu nejvyšší a s postupujícím věkem se snižuje. Ženy mají pomalejší bazální metabolismus než muži, což je dané především množstvím svalové hmoty, které mají muži přirozeně více. Pravidelným cvičením můžeme bazální metabolismus zvýšit. Na fyzickou aktivitu vydáváme denně 20 až 30 energie. Množství energie spálené při pohybové aktivitě je velmi individuální a závisí na činnostech, které během dne provádíme. Zbylou energii potřebujeme na zpracování potravy, a to asi 10 Pro naše zdraví je rizikový jak nadměrný, tak nízký příjem energie. Při nadměrném příjmu energie vzniká nadváha až obezita, při nízkém příjmu se hmotnost snižuje a v extrémních případech může dojít až k těžké podvýživě. Více se o tomto tématu dozvíte na www.wíšcojiž.cz lomeno